Krávo, padni. Je taktika. Pojď. Mazej. No. Ona je kráva prostě tady ta. A ty chytnu, vole, mi to jedno. Tak to nevadí, když tam bude, ne? Ona už se zapice, vole. Což mě poklomal tady ty. No? Což mě poklomal. No, tak... Tak ti nakopnu. Přestaň. Ježišmarja, už leze. Mary, co když zlítne, ty vole, jsme v prdeli. Ježišmarja, jdou úplně jinam. Mary! To je, buď ticho, spíše. Já jsem to tam nezavřel. No. Lodi, dělej. Šup. Už neumí ani chodit. To jsi udělal teda, ona se nehne, protože tam jí. Ej, ty normálně jsi v tom žil normálně, ti to jde? Mě to baví. Dál, vole, dělej. Posuň se. Ty vole. Jaký debilní. Posuň se. Chudák je tam celá zapíchla. Jde? Ať je dál, ne, no? Ty taky běž dál. A vy co? Jste převaze na ní, vole. No. Ty kej zbije, Mary, si mám zlomil nohu. Přestaň to zvyklý, vole. Běž, dělej. No, vy taky. Tak pštrosy. Běž, ty taky. Hej, Mary, oni jak to jí? Oni víka mají jíst, ne? No, mě bude Kde jste ženu tady tu trávu, dáme jim tam trávu. To si musíš naplikat, vole. Ty vole, hej. Jak kdyby měsíc nejedli. Tam zádu, vole. Naší vajíčka, vole. Ano, nech je. Jde odpočívat. Nemůžu počítat, Holky! Mary! Sáro! Zastaň! No, možná, co to děláš? A mazej! Nesmíš. To kasím nedělá, vole. Máš autoritu. Co? Máš autoritu velkou. Já jim rovnou dám žrádlo i dovnitř teda, viď? Dej mi to. Ukážeš to nalejtáme do toho. Jo. Já to udělám, ne? Dej mi to, prosím tě. Takže zhrá to na.